Nemůžete plavat hodinu v kuse, pořád stejnou rychlostí a chtít po sobě zlepšit si časy. Ten příběh je pořád stejný. Nejdřív peklo na zemi, když se kraula učíte. Dusíte se a každý bazén je utrpení. Pak se to nějak zlomí a najednou plavete tam a zpátky v pohodě. Dokázali byste plavat i hodinu v kuse, za 30 minut uplavete nějakých 1400 metrů. Teď stačí jenom chodit, pravidelně plavat a určitě se zlepším, říkáte si. Ale po roce uplavete za 30 minut zase 1400 metrů a po 5 letech taky. Možná si říkáte, co dělám špatně, proč se nezlepšuju? Pojďme si na to odpovědět. Samozřejmě nejzásadnější je technika, to, co děláte s dlaní pod vodou, ale o tom mám jiný videa. No a dalším aspektem může být i špatně poskládaných 60 minut, který v té vodě strávíte. Dneska si řekneme, jak má takový plavecký trénink vypadat a vyjmenuju i konkrétní tipy, co v jednotlivých částech tréninku můžete dělat. Každý ví, že trénink by měl mít nějakou hlavu a patu, ale málo kdo to opravdu dodržuje. Rozdělte si trénink na 3 části. Příprava 20 minut, hlavní motiv 20 až 30 minut a závěrečná část 15 minut. Co dělat v jednotlivých částech, si řekneme za chviličku. K tomu ale potřebujete vědět to hlavní. Úkol číslo 1. Stanovte si cíl. Jako například co? No například rozvoj síly, rozvoj vytrvalosti, rozvoj rychlosti, zlepšení techniky, zvýšení výbušnosti, trénink koordinace a citu pro vodu. Je to na vás. A proč vůbec plavete? Každý trénink a ideálně každý období v různé části roku, pokud směřujete k nějakému vrcholu sezóny, například nejdůležitějším závodům v červnu, by měl mít jasný cíl, kterým bude uspůsobený celý ten trénink. Já obvykle třetinu roku věnuju technice a pomalý vytrvalosti s krátkým odpočinkem, další třetinu roku vytrvalosti ve vyšších intenzitách, závodní rychlosti a síle a když se blíží závod, tak výbušnosti a nadzávodní rychlosti. To jsou moje hlavní motivy a pro tyhle cíle vždycky sestavím trénink tak, aby měl hlavu a patu. Trénink začnu sestavovat hlavním motivem, tak si nějaký pojďme ukázat. Při tréninku vytrvalosti mám jenom krátké odpočinky mezi úseky, například 10-20 sekund, nebo žádný, ale to nevadí. Intenzita je totiž maximálně do 140 tepů. Necítím se strhaně, mám čas i sílu, abych vnímala techniku a záběr pod vodou. Cílem je, aby se ta technika nerozpadla ani při tom delším tréninku. Například 5 400 kraulem, 2 800 kraulový ruce s piškotem, 3 600 kraulem, nádech každý třetí záběr. Tisíce tréninků a inspirací najdete na internetu nebo na mém webu trifit.cz. A co spousta lidí nedokáže pochopit, je fakt, že pomalý trénink vám vytvoří mnohem kvalitnější základy, na kterých se dá něco postavit, než když máte každý trénink vydřený a tepovku milion od začátku do konce. Nebojte se klidně třetinu roku plavat delší úseky velmi volným tempem, třeba na 50% úsilí, který jenom občas budete narušovat rychlostními motivy. Tyhle občasné intenzivní šoky jsou nutné proto, aby se vaše tělo nezadřelo v takzvané rychlostní bariéře. Stává se to často i vrcholovým sportovcům, kteří naplavali nebo naběhali obrovský kvantum kilometrů v určité rychlosti. A to jejich tělo najednou neumí zařadit nic rychlejšího, a to ani pro krátký výbušný sprint. A v další třetině roku pak tyhle vytrvalostní motivy plavu ve vyšší intenzitě, třeba na 80% úsilí a samozřejmě s dalším odpočinkem, třeba 30 až 60 sekund. Případně i zkracuju vzdálenosti z těch 800 na 200, 100, 50, aby ta doba zatížení trvala třeba minutu až 3. Není to na krev, ale už se u toho rozhodně zadýchám. V plavání pro nás běžní smrtelníky neexistuje disciplína, o které bychom mohli říct, že je čistě rychlostní. Rychlostná je Usain Bolt, skokani, oštěpaři, v podstatě explozivní sporty. V plavání mluvíme o rychlostní vytrvalosti, ale i na tu se specializuje jenom menší část závodníků, sprinterů. Pro závod na 50 a 100 metrů trénujeme výbušnost maximálním sprintem na 10 metrů nebo na jenom 1 metr. Trochu k smíchu, co? A při delších závodech už protahujeme tu výbušnost až na 50 metrů, ale samozřejmě ta absolutní rychlost se z toho už ztrácí a je potřeba hodně odpočinku, aby sprint mohl opravdu být sprint. Trénink na závod 100 a 200 metrů kraulem může obsahovat například 12 padesátek a z toho 25 kraul maximální sprint a 25 prsa volně s minutovou pauzou mezi těma úsekama. 6 dvoustovek a z toho 50 kraul maximální sprint a 150 kraul volně s dvouminutovou pauzou mezi úseky. Samozřejmě čím delší budete mít ty pauzy, tím bude trénink na krátký závody kvalitnější, ale tím víc si zavíráte dveře pro závody na dlouhý úseky. Proto musíte vědět, co je váš cíl. Mým oblíbeným testem bylo vzít moji hlavní disciplínu, rozsekat ji na několik částí, dát mezi ně minimum odpočinku a pak si ten závod zaplavat rychleji, než je můj osobák. Pro závod 100 metrů kraulem jsem to rozsekala na 4,25, odpočinek 10 sekund a výsledný čas musel být pod 55 sekund. A celý si to dá třeba 4x.
Pro závod 1000 metrů kravlem můžete být víc kreativní. Rozsekala bych si to na 10 stovek s odpočinkem 15 sekund a cílem je zaplavat si osobák. Nebo to rozsekat na 20 padesátek s odpočinkem 5 sekund. A nebo na 2 pětistovky s odpočinkem 2 minuty. Zkuste se challengeovat a zkracovat si ten odpočinek, ale přesto v součtu stále plavat rychleji, než máte osobák. Doteď to bylo jasný. Hlavní motiv vždycky směřuje k vašemu cíli. A teď se možná začnu rozcházet s běžným doporučením, tedy zahřej se před hlavním motivem něčím podobným, co tě moc neunaví, a ukonči trénink něčím pohodovým, co ti sklidní tepovku. Obecně jasně, je to pravda, ale ve výsledku se na to akrát všichni vyprdnou. Pojďme se podívat na varianty, co můžete plavat před a po hlavním motivu, abyste z tréninku vyždímali maximum. Využijte první část tréninku pro trénink koordinace a výbušnosti. Dodat tyhle dvě věci jako hlavní motiv? Jdou, ale skoro nikdy tam nejsou. A kde jindy je chcete trénovat? Na konci? Myslíte si, že váš mozek a svaly budou 100% ready na vnímání technicky těžkých věcí nebo na maximálně explozi výkonu, na nejrychlejší reakční čas na konci tréninku? Ani omylem! Zkuste mít většinu technických cvičení nebo rychlostní motivy spíš na začátku tréninku. Pro zlepšení techniky a citu pro vodu musíte dokonale ovládat svoje tělo a vnímat rozdíly i při milimetrovém naklopení dlaně. Pomůže vám k tomu všechno, na co nejste zvyklí. Buďte kreativní, zařaďte pravidelně prvkový plavání, což je všechno, co není normální technika, takže plavání jenom rukama, jenom nohama, jednou rukou, na boku, kralu s hlavou nad vodou, záběry rukama v pěst, prsty od sebe, záběr jenom jedním prstem, plavání s pomůckama, různý skalingový cvičení se šnorchlem, s piškotem a tak dále. Vymyslete si vlastní cvičení, při kterým budete mít svůj aha moment. A trénujte to předtím, než budete unavení. Výbušnost je potřeba trénovat hlavně pro extrémně krátké závody, trvající maximálně pár vteřin až minut. Ale je fajn ji občas zařadit i proto, že spousta lidí při maximálním sprintu začne ve snaze o vysokou frekvenci proklouzávat vodou jak horký nůž máslem a vlastně neplavou o nic moc rychleji, než když plavou s menším úsilím. Stalo se vám to někdy, že 50 na 80% úsilí byla skoro stejně rychlá jako 50 na 100% úsilí? Cílem maximálního sprintu není roztočit ruce jako vrtuly, ale tu stejnou techniku, kterou umíte při pomalém kraulu aplikovat i do rychlejšího kraula. Je rozdíl, když ve vodě zabíráte pádlem anebo párátkem. Při výbušnosti nesmíte ze svých pádel udělat párátka. Před výbušností se nezapomeňte ještě trochu prohřát, abyste si něco neutrhli, takže klasicky rozplavat, pak sprintíky na 70%, pak na 80%, pak na 90% a až pak na 100%. Příkladem jsou sprinty na 10 metrů a 10 metrů zpátky ke zdi, případně doplavat na druhou stranu, pokud máte krátký bazén. A zkuste v těch 10 metrech roztrhat bazén, ať o vašem sprintu ví všichni, ať to duní, ať to vře. Zkuste dát 100% už do prvního záběru, nejen do posledního, nerozjíždějte se jak kombajn. Některé sprinty můžete zkusit plavat úplně bez dechu, to samé si můžete zkusit s packama. A nechte si mezi úseky tolik odpočinku, kolik potřebujete, aby každý jeden sprint byl na 100%. Naopak závěr můžete využít pro trénink síly a pro dechové cvičení. Pokud jste měli výživný hlavní motiv, tak bude lepší, když si dáte pohodu a vyplavete se něčím příjemným, co odplaví nahromaděný laktát a opravdu sklidní tep. Nikdy nelezte z bazénu s tepovkou 180. Pokud ale chcete zužitkovat i závěr tréninku, je to skvělá příležitost na zvýšení síly nebo na práci s dechem. Co myslíte, jak můžete zvýšit svoji sílu ve vodě? Máme několik možností. Packama, ploutvema, čímkoliv, co nám zvyšuje odpor vody. Já jsem plavala i v obřích basketbalových kraťasek. Pomalým plaváním se silným záběrem. Zpomalte třeba na poloviční frekvenci a zkuste se každý záběr posunout o dvojnásobnou vzdálenost než obvykle. Zvládnete přeplavat 50-metrový bazén po 35 záběrů? Hobby plavci se často dostanou po 35 záběrů, ti nejšikovnější i po 30. A závodní plavci nemají problém i pod 25. Sprintama. Sprinty obecně totiž zvyšují sílu, ale zatímco když jsme fresh a plní energie, stimulujeme maximální rychlost a výbušnost, tak naopak sprinty v únavě už trhat svěťáky nebudou, ale za to zvyšují naši obecnou silovou vybavenost. Závěr tréninku je ideální chvilkou pro zlepšení dýchání. Můžete totiž přijít na to, že vás ve zlepšení nelimituje fyzička, ale špatná práce s dechem, který je u plavání jiný než u jiných sportů, jak už jsem vysvětlovala v mém předchozím videu.
Je potřeba si s dechem občas hrát, abyste našli balanc mezi množstvím nádechu a množstvím výdechu. Zkuste si dát pár bazénů pomaličku s dýcháním na každý třetí záběr, na každý čtvrtý, na každý pátý záběr. Zkuste si dát pár pomalých 25 úplně bez dechu. Můžete zkusit plavat bez dechu i při různých intenzitách. A ještě mám ráda jedno cvičení, počítání při nádechu. Zkuste při každém kraulovém nádechu říct nahlas číslo. Záběr, nádech, 1. Záběr, nádech, 2. Záběr, nádech, 3. Pokud takhle uplavete celý bazén, najednou se vám při běžném kraulu bude zdát, že máte pro nádech času milion. Co bych chtěla, abyste si odnesli z tohohle videa? Neplavte každý trénink stejnou rychlostí a v kuse. Stanovte si cíl a zkuste ho určitý období dodržovat. Úplně nejlíp uděláte, pokud zvládnete každý trénink vymyslet jiný hlavní motiv, ale přesto splnit cíl tréninku. Hrajte si s intenzitou. Není nic horšího, než zamrznout na jedné rychlosti. Nebojte se překvapit svoje tělo a část tréninku plavat na 50% a část tréninku na 100%. Měřte si to, abyste měli zpětnou vazbu. V tréninku umím plavat 50 metrů králem po 30 sekund, ale i na 60 sekund. Rozevřete co nejvíc nůžky vaší rychlosti. Využívejte efektivně i čas před hlavní sérií a po hlavní sérii. Dost možná zjistíte, že se začnete zrychlovat i přesto, že hlavní motiv jste nezměnili. Je to proto, že vám mohlo chybět něco z techniky, něco ze síly, něco z dechu. A pamatujte si, že nevyhrávají ti, co makají nejvíc, ale ti, kdo trénují chytře a poslouchají svoje tělo. Můžete si ve vodě víc hrát a přesto vyhrát. Tak a to je pro dnešek všechno. Pokud chcete víc tipů a triků, můžete mě sledovat. A pokud se vám video líbilo, budu ráda, když mi napíšete do komentářů, co vám přišlo zajímavé. Ať to jde.